den přeju vám všem, kdo sledujete kanál HD+. Cestovat se dá po celý rok, ať je léto nebo zima, led a mráz. My vás každopádně v dnešním díle magazínu Travel Journal vezmeme někam, kde je vlastně teplo po celý rok. Vypravíme se do Afriky, ale nenavštívíme jenom jednu konkrétní zemi, ale budeme se tak trochu toulat a pátrat po přírodních národech Afriky. A vězte, že vás dnes vezmeme na místa, kam se běžný Čech jen tak nepodívá. No a kdo nás na ta zajímavá místa pozve, bude to náš dnešní host, což je cestovatel David Švejnoha. Hezký den, vítejte u nás. Dobrý den. Davide, různí lidé jezdí do Afriky za různým účelem. Někdo tam jezdí vylézt na Kilimandžáro, někdo jede pozorovat divoká zvířata na safari, někdo jede na rafty, někoho lákají pláže. Proč zrovna vás zlákalo objevovat přírodní národy Afriky? Tak mě tady to poznání asi začalo lákat v době první naší expedice, která vedla do Namíbie, Jihoafrické republiky a Botswany, a tam jsem měl poprvé možnost se setkat s přírodním národem, což byl kmen Himbů, a tam jsem si vlastně uvědomil, jak je to zvláštní, že v době, kdy se klonují lidé, kdy jsou na světě roboti, kdy už si můžeme skrz cestovní kancelář koupit letenku na měsíc, takže v některých částech světa jsou stále ještě místa, kde žijí etnika, kde žijí lidé, kteří se drží svých původních tradic a žijí vlastně stejně, jako žili před několika stovkami či tisíci lety. Ale nejste vystudovaný antropolog nebo etnograf? Ne, nejsem. Je to čistě koníček, ale je dost možné, že se na to jednou vrhnu, na to studium. Jak se na takovou svoji africkou cestu připravujete, když jedete přímo za tím účelem navštívit tahle etnika? Tak tam je vždycky nejdůležitější si zjistit co nejvíce informací o tom daném etniku, o tom, kde se ti lidé nacházejí, jak se chovají, jak, v jaké fázi jsou toho objevení, a potom samozřejmě nějaké to očkování. A samozřejmě získat i nějaký dobrý kontakt, protože do většiny míst se jen tak nedostanete, neexistují mapy, neexistují plány. Třeba v Etiopii dokonce, nevím, jestli je to pravda, ale ani nemůžete řídit auto, protože tam neplatí mezinárodní řidičák. Mapy taktéž neexistují, takže musíte se spolehnout na nějaký ten místní kontakt a většinou ještě sebou musíte mít překladatele, protože většina těch etnik nemluví nějakým světovým jazykem, takže je to docela dost přípravy, dost práce, ale určitě se to vyplatí v konečném důsledku. No a stojí za to jet tam jako individuální cestovatel, třeba ve dvou, ve třech lidech, anebo je lepší jet tam jako nějaká organizovaná skupina, skutečně, když to je všechno zajištěné, ubytování, průvodce, kdy, kam vás vezmou? Tak ono samozřejmě záleží. Takový ten komfort, který jsou schopní poskytnout cestovní kanceláře, tak to určitě není nic špatného, ale zase na druhou stranu, když jedete v menším počtu, ve dvou, ve třech, ve čtyřech lidech, pronajmete si tam jeep, můžete mít vlastního řidiče, tak jste svým pánem a můžete navštívit i ta místa, kam se ty velké cestovní kanceláře nedostanou. A myslím si, že je lepší menší skupinka lidí určitě. Já jsem říkala, že se budeme toulat Afrikou, ale měli bychom to přece jenom trochu konkretizovat, takže které země jste navštívil? Tak když to vezmu pospátku, tak já si nejvíce vzpomínám na naší poslední africkou cestu, což byla Etiopie a jižní část Etiopie, kde je povodí řeky Omo, což je takové asi nejbarevnější teritorium, co se týká těchto národů. Potom jsme měli možnost navštívit i pygmeje v Ugandě, a potom jsme se také podívali právě do té jižní Afriky za kmenem Himba, Herero a tak dále, takže i některé třeba v Maroku jsme navštívili pár kmenů. Kolik času jste měl možnost strávit s těmi jednotlivými kmeny? Počítá se to na hodiny, anebo jste u některých kmenů strávil třeba i dny? Tak byly to i dny, a to je to, co je právě na tomto takové to nejlepší, to nejsilnější, protože pokud tam přijedete a jenom si je vyfotíte a jedete dál, tak vám to víceméně nic nedá, krom toho, že utratíte dost peněz za ty fotografie a potom, dejme tomu, se na to můžete doma podívat, ale jakmile s nimi strávíte nějaký ten den a noc a můžete s nima sedět u toho ohně, tak je to nepopsatelný zážitek a určitě se vyplatí se s těmi lidmi seznámit, vrít se jim, jak se říká, pod kůži, ono se to samozřejmě nepodaří, ale pokud čím delší dobu tam budete, tak tím více zkušeností a poznatů získáte určitě. Jak to udělat, aby člověka nepovažovali za vetřelce, který tam jde pozorovat, ale aby ho zkrátka přijali mezi sebe a ukázali mu, jak žijí? Tak to oni považují stejně za vetřelce, nicméně je to právě o tom, jak jsem mluvil. Určitě není to pravé okamžitě vyskočit z auta, vytáhnout foťák s nějakým velkým objektivem a začít je tam zbrkle fotit. Je to celé o tom je pochopit a celé o tom se s nima zžít a nejdříve si s nima povídat a dát jim tak nějak najevo, že tam jste z toho
důvodu, abyste poznali jejich kulturu a ne z toho důvodu, že tam chcete jakoby nafotit fotografie a pak je dát někam na internet. Takže ta cesta vede určitě skrz to, skrz ty děti třeba. Skrz děti se seznamuje úplně nejlépe. Děti vás okamžitě vezmou do vesnice, seznámí vás se svými rodiči a potom už postupujete dál a dál. Úplně ideální jim tam něco přinést, nějaký třeba nápoj a potom sedíte u toho ohně a debatujete s nima a najednou se ty ledy prolomí. Takže překladatel nebo tlumočník je naprostá nezbytnost. Určitě. Pokud neovládáte ten jazyk, což teda v našem případě určitě není, tak ten překladatel tam musí mít. Víceméně takový ty základní věci, jako najíst, napít a vyspat, tak to je člověk schopen asi vykomunikovat i rukama, nohama, ale pokud se chcete právě zeptat a pokud se chcete pídit po tom jejich stylu života, po těch tradicích, tak je určitě lepší mít toho překladatele. No a jak se to tedy dá zařídit, když člověk přijede přímo do toho daného místa, sežene si nějakého toho tlumočníka nebo nějakého zprostředkovatele, který ho tam vezme, je ten pobyt v tém, u toho kmenu zadarmo nebo se za to musí platit? Tak pokud se bavíme třeba o té řece Omo, tak dokonce zlí jazykové tvrdí, že už je to lidské safari. Takže opravdu je to oblast, kde neuděláte krok, aniž byste zaplatili. Bohužel to tak je, můžeme za to samozřejmě my, ti cestovatelé, turisté, kteří už tam odnedávna jezdí a ty peníze jim dávají a zároveň to je trošičku pochopitelné, protože oni si uvědomují také to, že tam spousta bohatých turistů jezdí a jenom si je fotí a víceméně parazitují na těch jejich tradicích, tak oni si to samozřejmě nechají zaplatit, ale jak říkám, pokud jste tam delší dobu a pokud oni vidí, že jste tam opravdu s tím zájmem je poznat, tak najednou zjistíte, že už ne tolik věcí je placených a pokud byste tam byli třeba několik týdnů, tak si myslím, že už ani žádné peníze chtít nebudou a že i vlastně i vy je obohatíte tím, že tam jste. Vy jste přivezl velkou spoustu krásných fotek. Asi to není tak, že za každé zmáčknutí spouště člověk musí zaplatit. Přesto, jak jste s tím fotografováním nakládal? Ptal jste se vždycky na souhlas nebo někdy ne? No, záleží. Pokud máme teleobjektivy, takže můžete fotit na dost velkou vzdálenost celkem detailní portréty, takže to občas riskneme, ale pokud tam vidíte toho rusínského válečníka, který má přes rameno Kalašnikova, tak určitě se nevyplatí ho fotit, aniž byste se ho zeptali, protože pokud si vás všimne, tak on z vás ty peníze nějakým způsobem dostane, pokud bude chtít a ono s tím Kalašnikovem taková ta možnost toho komunikování je daleko silnější, než když tam stojíte beze zbraně. Teď tedy se snažím vybavit si tu situaci, že přijíždím pozorovat vlastně, jak žije nějaký národ, nějaké etnikum. Oni vlastně předstírají, že žijí tak, jak žili jejich předci a dělají něco jinak. A nebo opravdu dělají to, co dělají běžně, na nic si nehrají, nic nepředstírají. Tak zase záleží, ve které části Afriky jste a hlavně jaký kmen navštěvujete. Pokud třeba bychom se vrátili do té jižní Afriky a sledovali kmen Zulu, tak to je kmen, který už se absolutně zžil s tou civilizací a v současné době těm turistům předvádí akorát určitý typ skanzenu. Takže ten turista si zaplatí a oni mu zatancují, předvedou mu nějaké ty iniciační rituály a potom se jede pryč. Ale tady třeba v těchto oblastech u řeky Omo, tak tam si ještě stále můžete být jistí, že to, co vidíte, tak je toto pravé. I když třeba právě ty mursijské ženy, co mají ty talířky vertech, tak je fakt, že pokud ty turisté odjedou, tak oni si to vyndají. Ale co se týká toho stylu života a vůbec třeba toho postavení ženy v těch komunitách, tak to je opravdu opravdové a není to žádné klišé nebo žádné divadlo. Vy jste měl možnost tedy u některých kmenů strávit i více rodní. Prozraďte nám, co dělají, jak vypadá jejich běžný den, třeba v kolik takový kmen ráno vstává, jestli vstávají třeba vůbec všichni najednou. Tak ono to záleží, my jsme většinou měli problém stávat tak brzo jako oni, takže já přesný čas vám určitě neřeknu, ale oni jen co se rozední, tak už jsou všichni na nohou. Jo, to je pravda, jednak děti nebo muži, tak ty odchází se svými stády velice brzo ráno někam na pastvu a ženy samozřejmě na jejich bedrech visí takové to starání se o rodinu, takže oni už od brzkých ranních hodin prostě vaří, starají se o děti, jdou na pole, kde sklízejí, taková ta denní rutinní práce té ženy. Takže je fakt, že když jste v té vesnici, tak přes den tam skoro nikdo není, protože buď to ty ženy pracují a muži jsou někde na pastvě nebo se takhle válí někde pod stromem, protože tam je samozřejmě stín. Ale veškerá ta vesnice a ten život, takový ten komunitní začíná, až se začíná smrákat, tak se opravdu všichni vrátí z těch svých různých políček a potom můžete vidět celou tu vesnici pohromadě. Mě by zajímalo, jestli při vaší návštěvě už jste tam objevil nějaké výdobytky té naší civilizace, které u těchto kmenů nemají co dělat, ale přesto si tam tedy našli některé předměty cestu. My asi všichni známe film Bohové musí být šílení, kde křováci objevili onu známou lahev.
tak petláhev už je úplně všude. Je to pravda, že velice těžko už se na světě bude hledat místo, kde takový ten plast není, třeba zrovna ta petláhev nebo nějaký kanister. Nicméně, když si vzpomenu na některé ty vesnice, třeba u Hamaru, tak opravdu ta petláhev nebo ten kanister bylo to jediné, co připomínalo tu civilizaci. Takže veškerý ten život tam probíhal na kůžích, oni veškeré nádoby si vyráběli z různých tykví nebo si to pálili z hlíny, takže ta civilizace tam opravdu ještě není a to, že se tam občas dostane nějaká ta petláhev, tak s tím už bohužel v dnešní době nic neuděláme. U kterého kmene jste třeba strávil nejdelší čas, který vás nejvíc zaujal? Tak určitě jsou to ti Hamarové, jak už jsem zmiňoval, jsou to nádherní, velice hodní a příjemní lidé a díky tomu, že my jsme tam měli výborného toho překladatele, který vlastně jeho tatínek byl dokonce náčelníkem té jedné vesnice, tak jsme se dozvěděli spoustu zajímavých věcí, tak jsme se rozhodli, že z těch našich denních jakoby výletů mezi ostatní kmeny, takže se vždycky budeme vracet do této vesnice k těm Hamarům, protože tam to opravdu mělo tu svoji hodnotu a tam jsme pochopili spoustu věcí a vůbec princip jejich myšlení. Je to něco neskutečného v dnešní tak době ještě. Řekněme, podělte se s námi o některé postřehy. Ono se to velice špatně vypráví, ale třeba jenom pojem času. Oni třeba vůbec netuší, nevědí, kolik jim je let. Ono je to nezajímá. Tam nějaká hodina v Africe obecně nemá vůbec žádný smysl. Domlouvat se s nikým, že si dáte ve 3 hodiny sraz pod stromem, tak to smysl nemá, protože on tam stejně nepřijde, nebo přijde ve 3 hodiny další den. A takové to pochopení vůbec toho světa. Oni třeba o nás si myslí, že jsme všichni milionáři. Oni nám tam dokonce řekli, jakože Evropa a Amerika a ten západní svět je takový, že my vyjdeme z toho svého baráku a tam stojí nějaká paní, která nám rozdává ty $1000. A že si tady takhle všichni jakoby žijeme. Takže oni mají absolutně zkreslenou představu a budeť by ne, protože my tam jezdíme velkými, silnými, drahými auty, máme velký foťáky a občas tam někdo vytáhne i toho mobila, vaříme si na těch vařičích a tak dále. Takže tady to je ta vize takového toho západního světa, ale oni jsou neskutečně přírodní, oni jsou, nevím teď, jak to jakoby říct, jsou srdce na dlani a opravdu souzení s tou přírodou, oni tam prostě patří a je to něco nádherného. Stále ty naše výdobytky civilizace ještě tolik nepotřebují. Tak oni, tak správně, oni nepotřebují. Oni by třeba někteří chtěli, samozřejmě některým se líbí to tričko, chtěli by tričko s nápisem Coca-Cola a tak dále, líbí se jim svítící mobil a takovéhle věci, takže občas oni se na to podívají, chtějí to třeba, jestli by to nemohli za něco vyměnit, ale nepotřebují to určitě v žádném případě. Říkám si, co s nimi dělá to, že už vůbec vidíte turisty, jak za nimi přicházejí. To znamená, že dívky a ženy určitého etnika chodí neustále odhalené. Teď tam přijde žena běloška, která má samozřejmě zahalené poprsí tričko, dlouhé kalhoty. Nevyvolává to v nich pocit, že by se třeba taky měly začít zahalovat, že to je něco nenormálního? Ne, tak to určitě ne, nebo něco takového jsme nepocítili. U nich prostě je to absolutní přirozenost. Oni se narodili nahé a chodí nahé a naopak ten textil na nich je takový, že jim působí víceméně nějaké nepříjemno. Třeba v místech, kam chodí více turistů, tak etiopská vláda zakázala to, aby ženy chodily odhalené. Takže oni musí nosit ta trička, ale jakmile turisté odjedou a setmí se, tak oni si ta trička sundají, protože pro ně je to zbytečný textil na těle a určitě to pro ně nemá žádný smysl. Takže jestliže někde dostanou nějaké tričko, tak oni si ho z začátku vezmou. Samozřejmě jsou to parádníci, všichni to těm dětem závidí, ale potom ho stejně ušpiní a pak ho někam schovají a chodí zase bez trička. Takže možná spíš přicházejí za těmi ženami a diví se, proč to vůbec na sobě mají, když to škrtí a je to nepříjemné. Je to možné, určitě. Vy jste se zmiňoval o kmenu Hamarů. To je ten kmen, kde ženy zdobí, v uvozovkách zdobí svoje těla těmi velkými jizvami? U těch Hamarů, to vlastně vidíme i tady na tomto obrázku, tak jednak si můžeme všimnout těch skarifikačních znaků, tak to je právě to zdobení. Není to zdobení, že by to byla pouze estetická záležitost, ale můžeme tomu říct, že to je třeba občanka na kůži, protože podle těchto jizev my poznáme, z jaké vesnice je to žena, kolikátá je to manželka, kolikáté je to dítě, jak vysoko je postavená. A tady u těch jizev je zajímavé to, jak se dělá, protože asi každý z nás se někdy říznul a že když se to prostě ošetří, zalepí, tak ta jizva není skoro vidět. Ale oni potřebují, aby to bylo vidět, protože to je právě výrazem té jejich osobnosti. Tak dělá se to ve většině případech tak, že se vezme trn z akácie a vlastně ta kůže se napíchne, nadzvedne, podřízne se žiletkou a v některých případech některé kmeny si ještě do té jizvy vkládají nějaké kamínky nebo
nebo hlínu a celé se to zasype směsí koření nebo popele, aby se to nehojilo. A jakmile se to začne hojit, tak oni si to strhnou a ta procedura začíná znova. Takže celé je to o tom, aby ta jizva byla co nejvíce plastická, samozřejmě je to velice bolestivé a tato procedura může trvat třeba až půl roku, až ta jizva je tak krásná, jak oni si právě představují. A potom ty druhé jizvy, co my jsme tam viděli, tak to byly obrovské jizvy přes záda a ty vznikají trošičku jinak. Je to iniciační rituál, kdy mladý muž se stává dospělým, jmenuje se bull jumping a je to celé o tom, že mladý muž musí přeběhnout přes těla bíků. Čtyřikrát tam a nazpátek a právě při té příležitosti dochází takzvanému šlehání nebo whippingu a tady to vlastně vidíte, jak ten más, což je tady ten mladý kluk, tak jak on vší silou švihne tu dívku přes záda, až teda opravdu ta kůže praskne a začne krvácet. Je to velice bolestivé, já jsem se na to dlouho moc koukat nemohl a celé je to o tom, že ta žena potom, když je starší, tak ona se tím pyšní a je to vlastně výraz toho, jak byla krásná, protože čím více jizev, tak tím vlastně ti mladí muži ukazují, jak je žádoucí, jak je nádherná. Takže je to pro ně taková chlouba, je to velice bolestivá chlouba samozřejmě. Vládou je to už zakázáno, nicméně se to děje stále dál. Měl jste možnost vidět nebo slyšet o nějakých dalších zajímavých iniciačních rituálech, kdy se tedy předpokládám z chlapce stává muž z dívky žena? Bohužel je to ta nechvalně známá třeba ženská obřízka. Naštěstí jsem ji na vlastní oči neviděl, ono tady to je i mužskému oku nepřístupné, ale bohužel to je asi to nejbrutálnější tady z těch iniciačních rituálů, co napříč Afrikou funguje. Tuším, že to je ve 28 zemích afrického kontinentu a jenom statistika taková zajímavá je ta, že Světová zdravotnická organizace říká, že na světě je v současné době 130 milionů obřezaných žen a každý den jich přibyde 6 tisíc. O té ženské obřízce asi nemá cenu tolik povídat. Je to neskutečně brutální zákrok a bohužel tam je to tak, že ta žena, pokud, nebo ta mladá dívka, pokud není obřezaná, tak si žádný muž nevezme. Ona prostě zůstává dítětem a dokonce je to i tak, že v některých západoafrických kmenech tak si dokonce je taková teze, že třeba klitoris, jakožto část ženského orgánu, takže je jedovatá, že pokud se jí dotkne mužský penis, tak zemře, nebo pokud se klitorisu dotkne dítě rodící se, tak taky zemře. Tak to je další takový mýtus, kvůli kterému se právě děje tady tato ženská obřízka. Takže to je asi, to bych chtěl zmínit jako takovou nejbrutálnější iniciační rituál a potom trošičku už méně brutální je třeba vyrážení spodních dvou zubů, což je právě třeba u Masajů, to je takové zvláštní, že ve věku 12, 13, 14 let, my jsme to dokonce viděli na vlastní oči u kmene Himba v Namíbii, tak tam se vezme klacek, který se našpičatí, ten klacek se přiloží, vlastně když to dítě leží, tak se přiloží na spodní dva zuby, vezme se ten klacek, vezme se kámen. Takhle se do toho bouchne a vyrazí se ty spodní dva zuby. Je to samozřejmě velice bolestivé, spousta krve, ale pro ně to je ten postup do té dospělosti. Prostě dítě, chlapec, dívka, která si tady toto nenechá udělat, tak zůstává stále dítětem a nemůže se oženit. Muži nemůžou nosit zbraň, pokud tady to neprodělají, takže samozřejmě každé to dítě prostě tento iniciační rituál musí podstoupit, aby byl dospělým. Má to i nějaký další praktický užitek, to, že mají vyražené zrovna dva zuby, nebo to vzniklo úplně čirou náhodou? Na okrasu. Četl jsem jednu takovou teorii, že zrovna ty vyražení spodních dvou zubů souvisí s tím, že dělají to třeba i také Masajové, tak ti žijí v oblasti, kde žije moucha cece a známá spavá nemoc a při této nemoci ten postup je takový, že ten člověk se dostane do křeče, postupně usne a oni skrz tady tu díru mu podávají živiny. I když vyvrací to trošičku další věc a to je ta, že si vyrážejí spodní zuby i v místech, kde moucha cece neexistuje nebo se nevyskytuje. Takže je to otázka, spíš bych tam zase viděl opravdu takovou tu tradiční a kulturní záležitost. No a teď musíme samozřejmě také se zmínit o ženách, které si vkládají destičku kulatou tak do svého rtu. Destičku kulatou, hliněnou. Já tu destičku mám tady. Je to zrovna ten menší formát té destičky. V tom největším formátu ta destička může mít v průměru až 30 cm, což je něco neskutečného. Takže takové pravítko školní. Určitě. Tady vlastně vidíte nějaký ten větší rozměr. To se dělá tak, že mladé dívce ve věku 12, 13 až 20 let, ono záleží, tak se zase kamenem se musí vyrazit spodní čtyři zuby, aby ten talířek tam správně držel a potom se vezme nějaký ostrý předmět.
předmět a vlastně z vrchu a ze spoda se ten red nařízne a vloží se tam takový malinký dřevěný špalíček. Celé se to zase zasype nějakýma bylinkama a po dobu asi 6 měsíců se ten talířek zvětšuje, až se tam dávají tady tyto hliněné talířky, které se potom přizpůsobují velikosti tady toho rtu. A zajímavé na tom je to, že žena, pokud má tento talířek obrovský, tak je nejžádanější a stojí nejvíce krav. Ono totiž muž u většiny těchto kmenů, pokud se chce oženit s mladou dívkou, tak musí tu rodinu vyplatit. Mladá dívka, která je třeba 12-13 let a už je vdavku chtivá, tak ten muž za ní zaplatí třeba 20 kráv a jednoho kalašníková, ale pokud ta žena má tady tento talíř a má ho třeba velký, tak může zaplatit až 60 kráv a jednoho kalašníkova. Takže zase logicky ty rodiny se snaží o to, aby ty jejich dcery ty talířky měly a měly je co největší, protože samozřejmě je to přísun ne peněz nebo bohatství, ale spíše těch krav do rodiny. Takže to je z toho důvodu, proč si to ty mladé dívky stále nechávají dělat a asi to bude pokračovat dál. Každopádně nemusíme se obávat, že by to tam bylo vrostlé, tenhle talířek, je to vyndavací. Je to určitě vyndavací. Ono samozřejmě, když se na něco zeptáte, než byste jim rozuměli i bez toho talířku, ale s tím se skoro nedá mluvit a rozhodně se s tím nedá najíst. Já jsem si totiž vždycky myslel, že si vlastně na to položí tu porci a pak už to jenom sypou do těch úst. Není to tak, protože ten talířek je natolik těžký, že se jim to vlastně takto láme. Takže oni po největší část toho dne ten talířek nenosí, takže si to vyndají a potom vlastně ten red takhle plandá, visí tam jak sloní ucho. Tak estetické vnímání je zkrátka různé na různých místech naší země. Přesně tak, je to pravda. Měl jste možnost se setkat i s ženami, které si, řekněme, umístují na krk různé kovové kroužky, až ten krk nabývá opravdu do velmi dlouhých rozměrů. Tak tady to jsou paduangové, kteří žijí v Thajsku, v Laosu a tuším, že ještě, nevím jestli v Kambodži, ale v Thajsku, v Laosu určitě. Tak tady to se děje v těchto asijských zemích, nicméně v Africe samozřejmě spoustu náhrdelníků, které ale opět zase souvisí s určitou iniciací nebo s určitou ukázkou toho statusu té ženy. Já jsem tady přes ukázat dva náhrdelníky, tak tady to jsou hamarské náhrdelníky a tady ten, co držím, tak to je náhrdelník, který nosí první žena toho daného muže. Takže když ten muž se poprvé žení, tak dá nějakých 30 krav a jednoho kalašníkova za ženu a ta žena nosí tento náhrdelník. Ale je to polygamní společnost, stejně jako většina těch kmenů, takže ten muž, pokud je bohatý, tak může těch žen mít více a jakmile on se ožení s dalšími dvěmi dívkami, tak ta samá žena, která má tenhle, tak si k tomu ještě přidá tento, řekněme, několika kilogramový kovový náhrdelník. A mají dva. Podkova, ano. Přesně tak. A mají dva na sobě a to už se nedá sundat. Takže tady s tím oni spí, chodí, vlastně celý život žijou. Je to velice těžké břemeno. Nicméně zase souvisí to s tím statusem a s tím postavením ženy. Ona prostě tímto ukazuje, že už je vdaná a že je třeba druhou, třetí manželkou toho daného muže. Takže zkrátka těžký život v okovech. Určitě. Není to vůbec nic jednoduchého. Co dalšího jste nám ještě přivezl, protože vy tady máte celou řadu zajímavých předmětů, které jste si tedy od těch přírodních národů Afriky dovezl. Tak když jsme u žen, tak tam na chviličku zůstaneme, tak tady to je takový africký nesesérek. Tady v tomto je to nějaká novodurová trubka. Tady už vlastně vidíte tu ukázku té civilizace. Novodurová trubka, kterou oni seřízli a z kůží se takhle udělali víčka. A u kmene Himbu nebo právě i u těchto hamarů, tak si můžete všimnout zvláštního zbarvení těch vlasů a i kůže. A je to tím, že oni si na sebe mažou hlínu smíchanou s hovězím tukem. Docela nevábně to páchne. A tady to je právě takový nesesere, kam ta žena si to všechno ukládá. Já jsem to ještě od té doby neotevřel, asi už to nikdy neotevřu, protože ten puch asi by byl dost výrazný. Takže tady to je neseserek a jinak tady to ještě, co vidíte, tak je takový náramek právě zase, který je zdobený a je vyrobený z té novodurové trubky. Potom tady máme další součást, tady to je od pygmejů z Ugandy, další nádoba, kam se může dávat nějaký tabák nebo nějaké menší věci. A co je ještě určitě zajímavé, je toto, tak to je zdobení od Masajů, nebo podobné zdobení mají i třeba severokenští Samburové. A co je zvláštní, je to, že tyto korálky pochází z České republiky, z Jablonexu. Tady s tím se setkáte vlastně opravdu hojně třeba na hranicích Kenie a Tanzánie, kde žije asi nejznámější africký kmen, což jsou Masajové. Určitě, co je takovou velice výraznou
výraznou, velice výrazným artefaktem africkým je tato stolička, nebo tady tento podhlavník. Má to opravdu obě dvě tyto funkce. Já jsem na tom zkoušel sedět, vydržel jsem to asi minutu. Já jsem myslel, že mi prasknou kolena v tu dobu. Nicméně ti muži na tom jsou schopni sedět třeba celý den. A další ten důvod to má, aby právě ti muži si nezničili ty svoje kadeře a ty svoje účesy, které mají, tak oni na tom to leží. Je to takový jakoby typický polštář, který teda dle mého soudu není příliš pohodlný na spaní. Takže tady tato stolička, potom jsem tady ještě přinesl ukázat, tady to je taková jakoby samburská zbraň, nebo taková univerzální předmět, který nosí každý samburský válečník, a tady je potom taková praktická sekirka, kterou my jsme přivezli od křováků nebo od botswanských sanů. S těmito nástroji se ještě celkem hojně setkáte, i když nepoužívají se právě co by zbraň. Bohužel v současné době už třeba vraťme se zase do té Etiopie, tak tam už ti muži nosí právě ty kalašníkovy, jak už jsem zmiňoval, zbraně AK-47, které ve své době byly nejrozšířenější po celém světě, a prakticky muž bez samopalů už tam není. Takže oni jsou sice úplně nazí, nebo mají na sobě jenom kus hadru, ale vždycky kolem sebe nebo v ruce mají toho silného kalašníkova ještě s nějakým pásem těch patron. A my jsme se pídili třeba, kolik ta zbraň stojí. Tak jenom na černém trhu, které se tam ta zbraň dá sehnat, tak v přepočtu stojí asi 15 000 korun a náboje stojí od 5 do 50 korun podle toho, jak daleko nebo blízko je to od sudánských hranic, protože převážná část těchto zbraní se tam pašuje právě ze Sudánu. Takže nyní už muže bez této zbraně tam určitě neuvidíte, a tady vlastně vidíte i ženu, která ten kalašnikov má také. Nějaké mučící předměty, nástroje? Ne, myslím, že nic takového oni nemají, oni se tam nemučí, tam veškeré tady ty mezikmenové konflikty se řeší velice rychle, a to už bohužel těma kalašnikovama. A co je ještě důležité říci, že opravdu ještě tam takové ty mezikmenové války, třeba když se podíváme na ty Mursie nebo na sousední Surmy nebo na Niangatomy a Turkány, kteří žijou třeba v Keni, tak tam opravdu, pokud se potká muž kmene Niangatomu s mužem kmene Turkánu, tak okamžitě tam dochází na střelbu, a tam je to prostě nekompromisní. A tam ještě oni se navzájem provokují, dochází tam k únosu těch žen, takže tam opravdu ty války mezikmenové jsou na denním pořádku, a to je samozřejmě taky trošičku to riziko pro ty cestovatele, kteří se tam chtějí vydávat, ale zase, že by tam hrozilo to, že oni by vysloveně prvoplánově napadli toho turistu nebo cestovatele, tak to ne. Oni prostě si tam řeší svoje mezikmenové konflikty a u toho turisty není důvod ho nějakým způsobem zastřelit nebo zabít nebo trápit, spíš ten důvod je tam z něj dostat nějaké peníze. Přesto asi i my bychom měli při návštěvě takového kmene být obezřetní. Čeho se případně vyvarovat, abychom se omylem nedostali do nějakých potíží, nepříjemností? Tak do těch potíží se člověk může dostat velice rychle. Tam je důležité zachovat chladnou hlavu a hlavně u toho přemýšlet. Začíná to tím fotografováním. Určitě, jak jsem říkal, snažit se s těmi lidmi komunikovat, snažit se jim naslouchat a snažit hlavně respektovat jejich hodnoty a jejich tradice a ne je nějakým způsobem nabourat. A je důležité si uvědomit, že když oni prostě při řešení nějakého konfliktu tak říkají ne, tak my v tu ránu nemůžeme říct ano. Protože jakmile řekneme ano na jejich půdě, v jejich vesnici, tak pro ně to znamená okamžitě výzva k nějakému konfliktu a mohlo by, dejme tomu, k ničemu dojít. Takže pokud tam nějaká takováhle situace nastane, tak vždycky se to snažit řešit z toho překladatele a nějakým způsobem z toho vybruslit. Rozhodně to nemá cenu emočně nějakým způsobem vygradovat, protože by to nikdy pro toho turistu nebo cestovatele nedopadlo dobře. Nejzajímavější zážitek, který jste si přivezl od přírodních kmenů národu Afriky? Tak to jsou určitě ty noci strávené u těch hamarů. To jsou takové nepopsatelné zážitky, kdy si tam vyprávíte o hvězdách, kdy jim vyprávíte o té naší kultuře, kdy oni se vás ptají, snažíte se s nima, učíte se ten jejich jazyk, s dětma se tam snažíte počítat, tancujete s nima, jíte to jejich jídlo, pijete jejich nápoje, čekáte na to, až vás přijme ten nejstarší náčelník třeba té vesnice. Určitě to bylo to nejsilnější, co se týká těchto afrických etnik nebo návštěv etnik obecně. A jak vy sám hodnotíte, nebo spíš jak vy sám vidíte do budoucna tady vývoj těchto specifických kmenů? Budou žít stejně jako africká zvířata v rezervacích, kde bude o ně pečováno, postaráno, ale nebudou se moc dostat ven, aby zkrátka je ta civilizace nezničila? Tak to je jedna z těch variant, jak to může dopadnout.
dopadnout. Tak to třeba dopadli křováci nebo sanové v Jihoafrické republice nebo v Botswaně, ale bohužel tam o ně není postaráno. Tam jde o to, že veškeré tyto kmeny bohužel dorážejí na to, že žijí v místech, kde jsou nějaké nerostné suroviny. Takže třeba zase ti sanové, tak bohužel oni se pohybují hlavně na místech, kde jsou třeba diamanty, a v současné době, když tam dochází tady k této těžbě, tak oni jsou uměle stlačení do určitých rezervací, kde to je oplocené a kde oni jsou nuceni vlastně farmaři, ačkoliv oni to byli sběrači, oni to byli poutníci, tak to nyní nemůžou ani lovit, a což je pro ně samozřejmě velice těžké, a třeba tady tento kmen to víceméně nezvládá a utápí se v alkoholu. To musím říct, že jsem třeba viděl i u pygmejů v Ugandě, kdy zase to jsou maličtí lidé, se říká, že průměrná výška pygmeje nebo toho malého křováka tak je 1,50 m, je to opravdu tak, oni jsou velice maličtí, jsou velice usměvaví, ale bohužel v těchto částech Afriky, když se bavíme o té Ugandě třeba, tak tam ti pygmejové se utápí v alkoholu a víceméně nevidí do budoucnosti, a tu budoucnost tam určitě nemají. Samozřejmě pygmejové potom jsou v Kongu, ve Středoafrické republice, v Kamerunu, kde ten stav tady toho etnika je samozřejmě lepší, ale bohužel ti pygmejové jsou na tom takto, a nebo to může dopadnout také tak, jak dopadly třeba Masajové, a Masajové ty dopadly o něco lépe, protože oni na tom dokáží vydělat. Takže oni jsou na určitých místech, je to už tak domluveno, že cestovní kanceláře za nimi jezdí a oni na tom vydělávají, takže oni nemají ten důvod nějakým způsobem se oblékat, svlékat, nějakým způsobem vytratit ty svoje tradice. Spíše oni si ji udržují právě z toho důvodu, že tam ti turisté jezdí. Ale teď je těžko říct, jestli je to dobře nebo špatně. V mých očích je to samozřejmě dobře, protože ta kultura, ty tradice se udržují, ačkoliv prostě ta civilizace a ta moderní doba je natolik rychlá. Ale pokud by někdo chtěl vidět právě třeba ty Mursie nebo tady tyto kmeny v té jižní Etiopii, tak to chce velice rychle, protože, jak jsem říkal, staví se tam velice rychle dálnice, bude tam továrna na cukrovou třtinu, staví se tam hydroelektrárna, takže ta situace těch volně žijících kmenů se během roku, dvou let, tří let velice rapidně změní. Pobídka od Davida Švejnohy, našeho dnešního hosta. Takový byl tady malý výlet mezi přírodní národy Afriky, takový byl dnešní díl magazínu Travel Journal. Já vám moc děkuji za návštěvu, za zajímavé povídání, za krásné fotografie a taky za nádherné artefakty z cest. Takže děkuji. Děkuji za pozvání. A loučím se i s vámi, milí diváci. Takový byl dnešní díl magazínu Travel Journal a už se moc těším na další cestovatelské setkání někdy příště.